Milí přátelé, přeji vám krásný den. Máme tu příklad z fyziky. Vlak urazil za 4 minuty, vzdálenost 6 km, jakou měl rychlost v obou jednotkách, to znamená, že odpověď pak máme uvádět v obou jednotkách rychlosti. Tak si klidně stopněte video, zkuste sami spočítat. No a pojďme nyní společně. Takže můžeme začít třeba vzorečkem. Ono by tyhle příklady někdy šly poučítat i úvahou, ale radši se naučíme používat vzorečky pro výpočet, takže jedná se o rychlost, takže buď z hlavy, nebo třeba, když máte dovolenou nějakou pomůcku, tak vzoreček pro rychlost V se rovná S lomeno T. Píšu to v tom zlomkovém tvaru, jinak víme, že zlomek je vlastně dělení. No a význam písmenek, tak tady máme samozřejmě rychlost. Teďkon S-ko je dráha a T je čas. Zatím tam nepíšu jednotky, ty si promyslíme za chvíli. Když se podíváte do textu, takže vlak urazil za 4 minuty. První číselný údaj jsou 4 minuty, určitě poznáme, že to je čas, takže písmenko malé T. Poznamenáme si T rovná se 4 minuty. Jdeme dál. Vzdálenost 6 km, takže to bude dráha. To je vzdálenost, takže písmenko S rovná se 6 km. A počítáme rychlost, takže písmenko V rovná se otazník. Tak tímto způsobem si obvykle děláme nějaký záznam, zápis. No a teď se zamyslíme nad jednotkami. Pro rychlost máme dvě možnosti. Buď hlavní jednotka pro rychlost jsou metry za sekundu, nebo u dopravních prostředků často používáme kilometry za hodinu. Otázka je, v které z těchto jednotek se nám bude lépe počítat. My tady máme kilometry, takže kdybychom chtěli použít kilometry za hodinu, potřebovali bychom čas na co? Na hodiny. Minuty na hodiny to není tak těžké převést, ale někdy nám to dělá trošku problém. Takže co kdybychom si raději možná vybrali ty metry za sekundu. To bude možná lepší, jistější, tak já si tady poznamenám, že rychlost budeme počítat v metrech za sekundu. A to znamená, že musíme převádět minuty na co? Na sekundy. 4 minuty, 4 krát 60 je kolik? 240 sekund. No a kilometry potřebujeme na metry, takže kilometr 1000 metrů, máme 6000 metrů, je 6 kilometrů. Teď už použijeme vzoreček, tak já si ho tady ještě opíšu, S lomeno T a dosadíme do něj naše čísla. Pozor, nepřehoďte si S a T, S 6 kilometrů nebo 6000 metrů, dosadíme do čitatele, čas 240 sekund. A teď začneme počítat. Zlomek je dělení, takže klidně můžeme dělit tyhle ty dvě čísla, ale my víme, že si ty zlomky můžeme často upravovat, aby se nám dělilo lépe, nebo počítalo lépe, tak určitě tady můžeme vykrátit minimálně desítkou, takže když takhle seškrtám dvě nuly, tak mám vlastně 600 lomeno 24 a teď mě možná napadne, že tady šestka, 24, že by to mohlo jít krátit třeba právě tou šestkou. To znamená, když vykrátíme zlomek šestkou, neboli dělíme šestkou nahoře i dole, čitatel jmenovatel, děleno 6 je 100 a dole mám děleno 6, 24, děleno 6 jsou 4. No a tohle to už vydělíme z hlavy, 100 lomeno 4 nebo 100 děleno 4 je číslo 25. A počítali jsme v čem? V metrech za sekundu. Tak máme první výsledek. Ten vlak se pohyboval rychlostí 25 metrů za sekundu. My tady máme v obou jednotkách, takže my jsme spočítali tuhle. Ještě potřebujeme kilometry za hodinu. No tak nebudeme to počítat znova v kilometrech v hodinách, když víme, jak se to převede. Protože 1 metr za sekundu máme kolik kilometrů za hodinu? 3,6 kilometrů za hodinu. Tady ten převodní poměr je dobrý znát z paměti, neboli ponásobíme krát 3,6. Takže jak to spočítáme? Třeba 25 krát 3,6, takhle pod sebou můžeme. 6 krát 5, 30, 3, 6 krát 2, 12 a 3 je 15, 3 krát 5 je
15, jednička, 3x 2, 6, 1, 7, takže sečteme 0, 10, 9 a jedno desetinné místo a máme 90, čili 25 metrů za sekundu je zároveň 90 km za hodinu. Takže potom napíšeme odpověď stručnou, jakou měl rychlost, takže rychlost byla, je to dopravní prostředek, tak já tam uvedu třeba těch 90 km za hodinu jako první údaj, to nám je takové bližší, ale do závorky můžu dát, že to je to samé, co 25 metrů za sekundu. Tak, máme hotovo, máme vypočítáno. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschranou někdy příště.